Takže zdravím všechny vidíte u nového videa. Můj bože, abych se už měl ostříhat, že ne, to teďka na to není čas, to bych musel jít ven. To je jedno, teďka na to zapomeneme, teďka si zahrajeme tady tohle překrásnou hru, která se jmenuje, já to nebudu ani překládat do češtiny, já nevím ani proč se to takhle jmenuje, pro boha. Každopádně máme tady nějaký rady od našeho svědka, který říká, že je si jistý, jestli je pozitivní, že byl krátkej. Aha, dobrá, tak co tady vůbec máme? Tady máme žavýho kandidáta, který by to mohl být. A co je tady druhý? Jsem si pozitivní, že vypadal celkem jako bordelář, nebo špinavě asi, to je to správný slovíčko. A že byl celkem hubenej a že byl holohlavej. OK, tak tohle celkem jednoduchý, ne? Sakra, když tady nic jiného není. Je to tenhle, to je ten vrah. Co s ním mám udělat? Jsi si jistý, že to udělal? Jasně, samozřejmě. Ne, já teďka budu se zavraždit, že jo? To asi bude bolet. Ježiš, proč se na tohle díváme? A bylo to správný, aspoň nebude. Kongratulace! Trefili jsme ho! Byl to on! No dobrá, tak jdeme na dalšího. Tady máme dalšího svědka, který si myslí, že asi jenom 60% těch věcí bude správně, co říká. Cože? Jak mi tohle pomáhá? Jak 60%? Aha, jasný, takže definitely pozitiv. Znamená asi, že jsi skoro jistá, definitely znamená, že jsi na 100% jistá a Pink si myslí, že asi nejspíš to takhle bude. Takže nejspíš bude vysoký a všechny jsou tady celkem vysoký, že to mě moc nenapomáháš, kámo. Jsi jistý, že byl černý. Wow, trochu rasistický, ne? Hele, je tady červený, skoro to stejný, že? Asi ne. Co ho tady ještě máme? Vypadá, že se o sebe nestaral, nebo že nebyl upravený, takže spíš otázka, kdo z nich je upravený. To mě jako máš naznačit, že měl hovno na hlavě. Co tímhle naznačuješ? Jsem si hodně jistý, že nevypadal moc divně, nebo jistá spíš, ne? To je nějaká stará paní, promiň. To jsem takhle nemyslel. Každopádně asi, jakože nevypadal divně, to mi teda moc nepovídá. Oni tady všichni vypadají divně. A i když, asi, takže kdo je tady náš žavý kandidát? Asi táhle. A tahle byla i celkem černý, ne? No, moc ne, jenom trochu opálený. Dobrá, no. Tak jo, je to on, jdem do něj. Jsem se hodně jistý tady. OK. Čus, kámo, v nějakým jiným světě se určitě vidím. Ne, proboha! Ne, já jsem zavraždil někoho, kdo nebyl vinný. To byl Misklik, to je její vina. Ona řekla, že byl černý. Já se to nemůžu, já tady nejsem ten rasista. Takže další člověk, kterýho máme, je Bigot Barney. Je to rasista, wow. OK, dobře. Vypadal i jako nějaká nestvůra. Dobrá. Jsem si hodně jistý, že nevypadal jako někdo, koho bych měl nenávidět. Wow, to mi toho hodně tady napovídá. Myslím si, že vypadal jako Moneybags Mahoney, což je asi nějaký týpek černý, což je pěkně rasistický mimochodem. A co je to poslední? Jsem si jistý, že nebyl hnusnej. Tak kdo z nich je sexouš? Jaký z vás je sexouš? Hele, ty jsi sexouš, ale ty jsi to asi nejspíš ty, že? Ježíš sakra, vy mě tady vůbec nic neříkáte. Ale je si jistý, že to byl nějaký psychouš, takže musí vypadat jako psychopat, asi. A nevypadal jako někoho, kdo bych... takže asi tohle, že? Protože tenhle týpek vypadá mírumilovně. A myslíš si, že vypadal, že černý? OK, dobrá, jdem do toho. Je to tenhle. Je to, nebo není? Já se bojím teďka. Je to on. Jsem si jistý, musím si být jistý svým rozhodnutím. Šop, jdeme do toho. Jak to? Zase! A to byl tenhle týpek? Jo, mimochodem, když je pozitivní, tak je to taky 100%. Já jsem si to tady spletl. Dobrá, tak jo, ještě jednou. Tady určitě, že je to ještě náhodně generovaný, takže já budu muset tohle celé dělat od znova. Tak jo, vypadal plešatě, vypadal jako boháč, vypadal i jako člověk, který se udržoval a vypadal celkem staře. A jaký z vás vypadá staře? Tenhle týpek vypadá celkem staře, že? A udržoval se a byl bohatý, kámo, to je on a je ještě k tomu holej. Jo, to je on, to je na 100% on, to je easy, první level je vždycky easy, tohle zvládneme. Čus! Yes, guilty. Takže jsme to trefili a tady tohle je, jo, dobrý, tak jo, jdeme zpátky. Vypadal jsem si hodně jistý, že vypadal jako někdo vysoký, že se moc neudržoval. Jsem si pozitivně, že vypadal trošičku větší, nebo on, asi nejspíš. A mám pocit, že ten člověk vypadal jako já. Aha, je tady někdo vůbec takovej? Jako, nebudu ti kecat, ale nikdo tady moc nemá tu tvoji podobu, ale jestli má být vysoký, tak asi nejspíš to bude tenhle. Tohle je náš favorit, je tady ještě někdo, nebo tenhle. Jako, asi je tady nějaká podoba, já nevím. Budeme předstírat, že tam nějaká podoba je. A měl být velký, má být prostě to má nějaký mohutný týpek, takže tenhle vypadá celkem adekvátně, ale jako kdo vypadá podobně jako ty, jako brýle mají být podobný?
Já nevím, jako co je ta podoba přesně, můžete mě to prostě vysvětlit, já vím, že to jenom si myslíš, jo, což znamená, že to je úplná blbost, takže bychom se neměli toho vůbec držet. Ale udržoval se ten týpek. Tenhle týpek se neudržuje. Vůbec nevypadá jako člověk, který by se udržoval. Takže si myslím, že to bude tenhle, protože vypadá jako člověk, který by se udržoval, že má i tu maštičku, je celkem takovej, má to tetování, ale vypadá symetricky, je to ten správný, správný slovíčko, který tady chci použít. Ne, sakra! Když jste říkali, že se udržuje, kámo, tenhle týpek vypadá jako bezďák, on se o sebe neudržuje. Proč to tam říkáš? Ok. Vypadal trochu jako dwarf, vypadal trochu jako moje dlaň? Nebo moje tlapka? Myslím si, že nevypadal jako někdo, koho bych nesnášel. A vypadal trochu jako psychouš. Nebo jako podivín asi, to je možná lepší. Protože vypadal divně. Asi tenhle týpek, asi tenhle týpek vypadá celkem dost pozitivně. Má vypadat trochu i jako tvoje tlapa. Kdo tady vypadá jako tvoje tlapa? To znamená, že by měl být trošičku kulatej, že? Hele, buď tenhle týpek to bude, a nebo tenhle týpek to bude. Ne, tenhle ne, protože není dwarf, takže buď tenhle, a nebo tenhle, ale tenhle je trochu větší. Tomu bych se přikláněl asi trošičku víc. Já nevím, já to zase podělám, že? Ježíš, já se tam toho špatnýho. Nevypadal jako psychouš. Tenhle týpek vypadá jako psychouš? Asi trošku jo, jako ta čepička nevypadá, nebo celkově ten jeho styl, jak vypadá, tak není zrovna. A jo, on rozhodně nevypadal jako psychouš, takže vypadal normálně. Jasný, takže tenhle týpek vypadá normálně? Sakra, bude to tenhle. Tohle to musí být. Já jsem se hodně jistý, já jsem o tom uvažoval hodně mýho času. Věřte mi, tady tohle jsem rozhodně Jo, dal jsem to! Tady tohle jsem rozhodně na rychlovku nevybral, abych mohl jít dál. Nebojte, já si moc dobře uvědomuji, že jde o život nebo o smrt, abych tady nic na rychlo nerozhodnul. Tak jo, každopádně jdeme na den 4. Pokaždé je strašně negativní, negativ Nancy. Tady máme i svoje vlastní poznámky, mimochodem, já jsem vůbec předtím nepřečetl. Je to špatný, když pošleš někoho nevinnýho na elektrickou židli. Wow, to jsem rozhodně nevěděl. Zkus více nezabíjet lidi. No dobrá, no. Každopádně, co tady teďka máme? Určitě nevypadal nějak krásně, ani půvabně, vypadal trochu hnusně. Počkej, tak kámo, tohle jsou skoro dvě stejné věci, tady mě zase moc nepomáháš. Nevypadal totálně jako špek. Což znamená, že možná byl trochu tlustší, ale nebyl totálně tlustý. A nevypadal moc černě. Dobře. Což znamená, že asi... tenhle typ vypadá trochu tlustě, ale ne tak totálně tlustě. Ale jo. Vypadá i celkem neudržovaně, ale nevypadal hnusně. Co? Nejsou tady trochu protiklady? Nevypadal ani pěkně, ani nějak elegantně, ale hned druhý tady je, že na 100% nevypadal škaredě. Tohle mi absolutně, tohle mi reálně nepomáhá, já ti nebudu ti kecat. Jo, jasný, negativ Nancy. Nemá to jméno náhodou nějakou spojitost sakra s tím? Ach jo. Co sakra z tohohle si mám vzít, ty mě vůbec tady nic neříkáš, ty mě tady vůbec nepomáháš, uvědomuješ si to? Hele, asi tenhle, jako... Jestli nevypadal moc černě, tak... tak asi tenhle je jako jediný, co vyhrává. Jdem do toho, já se trochu bojím, prosím, ať to funguje. Já jsem si jistý, jo, dali jsme to! On mě vůbec nic neřekla, nebo ten typek mě neřekl, a já jsem to i přesto dal. Jo, ok, tak jo, den 5. Dim Dan je další svědek, který ho tady máme. Většinou se v něčím mýlí, to není moc dobrá zpráva, kámo. Dobrá, každopádně jsem jistý, že vypadal čap, což znamená asi, že byl baculatý nebo něco takového. A kdo z vás může být tady baculatý? Ty jsi celkem takovej trošičku... nebo tenhle týpek, já jsem se hodně jistý, jdem do něj, dělám se srandu, ještě chvilku počkáme. Myslím si, že vypadal trochu bledě. To je další důvod, proč si myslím, že to tenhle týpek. Dál jdeme. Jsem si hodně jistý, že má hodně peněz. Má zlatý hodinky, co asi něco na ním bude svědčit. Co dalšího? A ne, je to on. Je to na 100% von. Čos, kámo! Jsem si hodně jistý, tady nemusím ani vůbec uvažovat. A je to tak, dali jsme to! Konečně se mi daří aspoň trochu. Ježišmarja, co jsi ty? Jenom polovina věcí, co říká, je pravdivý. Evil Eddie. To je špatný. Myslím si, že nebyl moc krátký. Myslím si, že nebyl moc tupý. Myslím si, že byl celkem hubenej. Myslím si, že vypadal roztomilec. Polovina věcí, takže 2 z těchhle jsou nepravdivý. A jako, co z tohohle tím pádem já mám vyvodit? Můžete mi to říct? Tohle mi vůbec nepomáhá. Ach jo. No, tak co teda mám tady vybrat?
Takže myslíš si, že nebyl moc, takže bude to jeden z těchhle 4, že? Typuju. Nejhorší na tomhle je, že on když řekne, že to myslí, znamená, že jenom 60% pravděpodobnost, že tohle je správně. Plus ještě polovina z těchhle 4 má být špatně, což znamená, že tady je i nějaká šance, že to vlastně je pravda. I když není. A já se v tom strašně zamotávám. Jdeme radši zpátky. Prostě to bude jeden z těchhle 4. Nevypadal moc jako tupej týpek, takže to bude nejspíš asi tenhle. A vypadal celkem hubeně a myslím si, že vypadal celkem dost. OK, to bude tenhle, bude to tenhle. Zavírám oči a doufám, že je to správně. A je to špatně, co? Ne, bo co? Tenhle týpek, jak jsem to měl poznat? Nebo myslíte, nebo byl to tenhle? Já nevím. Jako tohle bylo fakt těžké, já mám pocit, že tohle už je spíš o náhodě, než abych to tady reálně uhadl. A tahle hra mě bavila. Každopádně tohle bude oficiálně ode mě všechno, jestli se vám tady tahle hra líbila, nebo jestli budete chtít víc, určitě můžete nechat palec nahoře, budu se vám moc vážit. Každopádně tohle ode mě ještě jednou vše. Takže díky moc, že jste se dívali a budu se nás opět těšit do dalšího videa. Teď zatím čau.